Kamarádi, my jsme na Farmě naděje a jedna velká prosba pro vás. Vy víte, že sem jezdíme pravidelně a tentokrát tady máme velké zjištění. Přibyla strašná spousta zvířátek, vzniká nový seník, ale budeme vybírat koruny na seno, aby zvířátka měla co jíst. Všechno to najdete na stránkách Farmy naděje, jak na Facebooku, tak na Instagramu. A samozřejmě přispívat můžete klidně jenom 100 korunou na transparentní účet, který vám vždycky přiložíme, a nebo ho na stránkách najdete. Takže vám moc děkujeme a přijďte si to sem taky někdy užít.